Rosner Urquell. Dobrý večer, dámy a pánové. Jsou volby, čili já si musím dávat ohromný pozor na to, co řeknu, protože já bych mohl zvrátit volby. A teď je strašný období, tady se po moderátorech tuhle dobu vždycky hrozně jde. Čili já jsem si říkal, že bych na úvod mluvil o počasí. Než jsem si uvědomil, že to ale úplně nejde, aby si to počasí nikdo politicky nevyložil. Protože kdybych řekl třeba barvu oblohy, nebo trávy, nebo slunce, no tak jsem nevyvážený, že jo? Čili, jestli dovolíte, já bych to skončil tím, že obloha bude. A teď se podíváme, co nám přinesl tento týden. Jsou nervózní, kdežto já jsem uvolněný, říká pan Macek. Je to zvláštní druh uvolnění, podle mě. Homosexuální čápy vychovávají v nizozemské zoo mláďata. Já vůbec nevím, jak se na čápovi pozná, že je homosexuál. Děti by měly spát v posteli s rodiči do 5 let. To jsem nevěděl, my spíme spolu všichni pořád, ale už se kopeme trošku. A menšiny budou ve Spojených státech už brzy tvořit většinu. Což znamená zároveň, že většina bude brzy tvořit menšinu. Zajímavá zpráva. Tak. No to vůbec ne. Dámy a pánové, dovolte, abych přivítal našeho prvního hosta, kterým je 7násobný zpěvák roku, pan Dan Barta. Dobrý večer. Tak dobrý večer. Já s určitou žádlivostí na to koukám, že vy jste 7násobný, protože ne, že bych já chtěl být taky zpěvák roku, ale mně by stačil, byl zpěvák. A nic. A někdo je 7násobný, pambu tak jako nespravedlivě rozděluje někdy. Nemáte pocit? Tak já nevím, jestli nadělil to 7násobství, ale tak jako... No, že vy tak dobře, já vůbec, že jo. Každý něco. No ne, kdyby bylo každý něco, to já bych byl spokojený, že bychom oba tak průměrně zpívali. No. Čili já bych na tom vydělal, by malinko prodělal, ale... A vy jste se učil někde zpívat? No, ani ne, my jsme vlastně to měli tak jako v rodině, táta je muzikant. A taky dobře zpíval? Táto zpívá dobře, no. Táta je takový pudovkin, hudebník a máti je učitelka v mateřské škole. A takže umí zpívat takovým tím lidovým, příjemným způsobem. Čili ty to máte jako rodiny. Ségry taky zpěv normálně. Ségry taky? No. A kolik sester zpívá? Tak jako... Radostně všechny. No ale kolik jich máte? Mám jich 5. 5? Mám 5 sestr. No tak on to pambu naházel všechno k vám. Tak tatík. To se dím, že u nás v baráku vůbec někdo zpívá. Tady. A já jsem někde čet, vy jste dostal 7x zpěváka roku, to jsou ty anděle, že jo, a tak dále. A jedno jste vyhodil, že jste byl jako nespokojený, že jste ten rok nic neudělal, nebo? No vlastně. A kam jste ho hodil? Do Vltavy. A kde, v kterých místech asi? Z Jiráskova mostu. Jo, tak to je blbý, tam je to hluboký. Poproudu je, no, tak jako jezu, takže a ještě pod tím už bude blbý. A vy jste měl pocit, že letos jako bych to neměl dostat tenkrát, jo? Já jsem vlastně byl tak jako rozčílený, že jsem byl nominovaný, protože jsem nevydal vůbec nic, krom toho, že jsem asi na 2 deskách hostoval, a to ještě ani ne jednu celou písničku. Takže když jsem jakoby byl nominovaný, tak jsem byl tak jako rozčarovaný, váhal jsem, jestli se mám té nominace zříct, pak mi to přišlo taky příliš aktivní jako přístup. Jo, takový gesto. Tak jsem to nechal Koňovi a dopadlo to tak, že to padlo na tu moji stranu. No a tak jsem z toho byl tak jako jemně rozčarovaný a když jsem jako cítil ty narážky, které měly v podstatě směřovat na tu akademii a vyžíral jsem si je v tom zákulisí, tak jsem se opíjel, až už jsem byl tak opilej, že mě nenapadlo nic lepšího, než vystoupit v taxíku. Zeptat se Kačky, jestli tam s tím mám jebnout. Ta Kačka říkala, do it. Počkejte, a Kačka, to je vaše partnerka? Mm. A vy máte teďko malý dítě, že? Máme. Jak starý? Cerku? Půl roku cerku. Cerku. Vyločuji, to je vlastně úplně čerstvý. A jaký to je takhle pro zpěváka? Nenaruší to nějak vaší práci? Nespívá vám v noci ona?
Tak občas ráno má takový tendence, ale jo. Hodinku se to dá zvládnout, tak zase upadnu do komatu. A... Jo, a vy působíte tak introvertně, jak jsem si říkal, jestli vás to třeba nebude nějak vyrušovat nebo něco. To ne. Ne? A jste introvert? Já myslím, že vlastně ani moc ne. Já myslím, že jo. Jo, tak jo. Pak jsem koukal, vy se ohromně vyznáte ve váškách. O těch jste, někde jsem čet s váma rozhovor, jste tam o nich mluvil dost podrobně. No, nevím, jestli se v nich teda jako vyznám, ale... No, ale z toho, co já jsem četl, tak to vypadalo, že jste velký váškolog. Jsem trošku zanícený váškolog spíš. A taky. Jak jste si je jako objevil, nebo? Zaprvé, vlastně to byste měl chytit. Je to takové, jak to lítá, je to jako velká moucha, ale je širší. No, některý jsou širší, některý jsou uší. No, ale zhruba váška je dlouhá. Váška, no. No, váška. No ne, tak je to takový hrudník. Na tom hrudníku má jsou dva páry křídel. Velký oči. Ty oči já nikdy neviděl, když letěla. No ne, tak to je, ta hlava to vypadá jak přilba. Já to nikdy neviděl, vždycky jenom proletěli. Možná letěli k vám, jo, ale a kde byste to objevil, jako, že jste si v nich našel to zalíbení? Já jsem v 96. jsem se rozhodl, že pojedu ven, jako za hranice, tak jsem měl na Sumatru, od kámoše jsem si půjčil takový objektiv a foťák a rozhodl jsem se, že tam budu fotit si tak jako hmyz. Protože mě to foťáku, přes ten teleobjekt. No protože mě to bavilo vždycky jako brouci a motýly a ptáci a havěť a zvířata. A tak jsem se k tomu dostala, v tom pralese vlastně není jiná možnost, než se pohybovat po proudu nějaký říčky, protože jinak je to všecko zarostlý, takže jsem se pohyboval po proudu říčky a říčka je pro vášky bydliště. Ano, takže jich tam bylo hodně, byly dostatečně efektní, takový barevný, sedali si přede mě, takže mě tak jako přivolali, já jsem je fotil, napráskal jsem strašně filmů, vůbec jsem vlastně neuměl tu technickou stránku té věci. Přijel jsem a to už jste znal tenkrát? Ani ne, vlastně ne. To jsem jenom jako rozeznal je na úrovni řádu, takže jsem rozeznal vášku jako vášku a nesplet jsem si ji s něčím jiným. Jo, s něčím jiným. No. A pak jste si to jako doštudoval, nebo protože to... Tak jsem si to doštudoval. Jo, no. Já co jsem koukal, tak vy vypadáte jako velký znalec těch vášek. Já myslím, že ne, vlastně. No tak jaký tam jsou druhy teda, co jste si nafotil? Mám říkat ta slova? No schválně, no, protože já myslím, že vy tomu dost rozumíte. Jo. Tak první vášku, kterou jsem jako nafotil na Sumatře, ale blbě, tak to byl samec Neurobasis chinensis, což je taková motýlice, která je celá kovově zelená, má dva páry křídel, který má složený k sobě, takže patří do podřádu Zygoptera. Jo, je to zvíře, který žije v celé jihovýchodní Asii a v Asii na potocích a v proudu. Sedává tak jako na kameny, má taky zvláštní chování, že ta samička, když je připravená k páření, tak si sedne na ten kmen, roztahne ty křídla hodně daleko od sebe, takže vlastně vypadá ze zhora jako štyrlístek a vstyčí takhle zadeček a ještě takhle ohne kladílko, který má tak jako světle zbarvený, takže vlastně vypadá opravdu jako květ, třeba ibišku, když ho postavíte na hlavu. Já mám tím květem jako láka. Respektive kalichem. No, a teď je to nervák, co on? Okolo Neurobasis nervák lítá tak. Že má Neurobasis. No to odpovídá. Takže ten lítá tak, že má ty horní strany křídel, tam má takový metalový jakoby zrcátka kovový. Jo. A vždycky, když prolítá okolo té samičky a má dojem, že by jako na ní mohl jako upozornit nebo jí připravit na to, aby na něj udělal takhle, tak on ty křídla takhle jako pod sebe tleskne jako holub a udělá to v tom pralese takový zelený prasátko. Takže oni na sebe dělají takovýhle jako... Jo, on na ní jako blízká takhle jako blízká, a ona dělá... Ona dělá na něj takhle. Šišmarja, jako... dají se vůbec jedy dohromady. No právě. Když ona vydrží takhle dostatečně dlouho, tak nahled, záchyt. No počkejte, ale on je, že zablejská. On zablejská. Ona musí udělat takhle stavný. A on se pak čapne. On se čapne, jo. On po ní, a stou ve vzduchu. On po ní jako vystartuje, vlastně chytí za hlavou, zadečkem jí takhle drapne do takových kleští. Odletí někam teď spolu, tak jako chvilku letějí, než se zasynchronizujou. Jo, takhle. Potom jako si, potom si sedne, pověsí se na větev, ta samice takhle ze spoda vysune ten zadeček, on má tadyhle takovej orgán přídatný, kam si strčí spermie. Já jsem se bál už, co si tam dál. Takhle ze spoda si tam strčí spermatofor, takovou kapsli, kde má spermie. A ta samice, jako když tankují letadla, tak se na ní takým speciálním háčkem jako nasune. On vysune takový speciální orgán. Ježišmarja. Vyškrábe ty ostatní spermie, který tam nechali ty jiný samce ven. To vyškrábe ven, aby měl klid. Umístí tam ten svůj spermatofor, no a potom, když ona klade vajíčka, tak on lítá nad ní a odhání těma zrcátkama zase jiný samce, aby měl tak trochu jistotu, že to je jeho. Ježišmarja, hlavně, abych v příštím životě nebyl váš. Bylo mi to složitější, ale je to... A kde jste tohle nastudoval? Já jsem to viděl. Tohle celý? Tohle celý. Já jsem se tak na to koukal.
Počkejte, a teď tohle byl neurobázis, jo? To byl neurobázis. A zhruba takhle to dělají všichni? Ne, to ne. To je to, neurobázis má tuhle tu specialitku. Jsou hrubci vášky, který jdou na to na tvrdo. Který třeba? No šídla, eschny třeba. Šídla, jo? Šídla. No, neurobázis. To je brutál. No, tento vene. Rovnou za hlavou skříp a... Skříp, žádný zrcátka. Znásilnění. Tu má a nevyškrabuje. Ne, taky vyškrabuje. No taky. A oni všichni také vyškrabujou. Oni na to mají takový háček. To je ale, no tak počkejte, tak máme neurobázi s šídlo. A co ještě? Potom jsou... Co je váš oblíbený druh? Mně se líbí teda čeleť chlorocifide. To jsou... Chlorocifide? Chlorocifide. To jsou takový vášky, které jsou dost drobný, mají takový vírusky na hlavě, takže většinou je to takový jako, já nevím, rinocifa, jakože třeba nosorožčí hlava nebo takový defory. Oni jsou takový barevný a ty zase mají konce křídel, tam mají takový různý barevný zrcátka nebo barevný skvrny a holeně ty samci mají zbarvený, rozšířený a zbarvený holeně? Třeba holeně. Holeně? Šest holení. Každý samec má šest holení, že hmyz, jakože šestinovci, má šest holení, nebo u mě v tomhle případě předloktí, že tímhle to neumím moc ukázat. No. Má je zbarvený tak jako velmi výrazně a předvádí se před jinýma samcema a před tou samičkou, že tak jako vždycky přiletí, ty samci se zastaví proti sobě ve vzduchu na vzdálenost třeba 20 cm a hádají se o nějakou pládu, která by byla pro tu samičku příhodná jako nějaký místo ke kladení a vlastně v podstatě na sebe dají takhle. Těma holeněma. A protože mají ty oči jako nastavený, takže vlastně rozeznají, který z nich je větší a který z nich je širší, tak víceméně bez boje opustí to místo. Jo, oni se přeměřejí. Oni se přeměřejí, takhle na sebe udělají. A zase jeden odsouvá, ne? Zase jeden odsouvá, odprchne a jde to zkusit na jinýho a takhle blbnou u potoka. A ten nejmenší nezemřou. Si se pak sedne na kládu sám někde. No, zapálí si cigára. Kouká, co se děje v lese. To je pěkný. A co ještě s váškama? Ještě teda to máme třetí druh. A který ještě znáte? V životě neslyšel tolik o váškách. Který jsou zajímavý. Tak potom je čeleť pseudostigmatidae, ty jsou taky docela zajímavý. To jsou takový velký vášky z jihoamerických pralesů, který mají třeba 12-13 cm, jenom takový tenký křídílka a velký, teda tenký zadečky, velký křídla. A ty lítají strašně pomalu, takhle jako potom pralese specializovali se na lov pavouků. Takže on jako velmi pomalý. No takový vrtulník jako vlastně, bojovej. Taky se jim říká helikopters. No, čili. Takže on velmi pomalu vystoupá podél celého pralesního stromu a hledá sítě, ve který je pavouk, zastaví se. Vyzobne ho. Vyzobne a letí, nahoře přeletí tu korunu a po druhé straně zase pokračuje směrem dolů. Jo, takhle on to bere strom po stromu a když už je nahoře, tak to využije a zkontroluje druhý strom dolů zase. Normálně mazaný zvíře. A chudáci pavouci tam jsou. A ono vyzobne uprostřed práce. A kolik je vášek u nás v Česku? Tak já myslím třeba k 80 druhům. 80 druhům no. U nás? No. Já myslím, že to je jedna váška všechno. Není. A takový ty u rybníka, když je vedro? Tak přijde na to ty modrý, váška ploská, takový ty hodně malý, drobný, no. To jsou takový... A jsou nějaký specifický vášky tady u nás? Nebo to je jako po celém světě zhruba stejný, kromě samozřejmě tropický a pralesy tam vlastně asi jsou to, jiný. Vlastně je to po celém světě zhruba stejný, jako jsou vášky, které třeba vydržejí. Myslím, že úplně jako nejzvláštnější váška třeba je ta největší, která žije u nás, ta je zbarvená, má takový to žluto-černý štráfování. Tu znám. Páskovec. To je dost velký zvíře a ta žije v prameništích, jako v prameništích, jo. Třeba v Beskydech, v kopcích. Aha, na Slovensku, jak jsou ty bukovské vrchy, tak tam je třeba hodně. A čím se ona vyznačuje, ta leta? No, že třeba její vývoj trvá 4 roky, takže 4 roky vlastně v prameništi v takové stružce ta larva jako doroste do té velikosti. Ona 4 roky v té formě jako larvy a než teprve vzlítne? Než vzlítne a ježiš, to je nerva. Měsíc blázní nad potokama po lese, loví po těch 4 letech. Po těch 4 letech a hyne. Tak. Za měsíc? No. Ježiš, to je depresivní, ale teda... Tak ne, tak přijde na to, jako když jí berete i jako larvu, tak ona teprve jenom potom na ten měsíc dospěje do stádia, kdy se může uskutečnit já v potomstvu. Já vím, to hrozný, že jo, 4 roky larva a pak měsíc lítat jenom. Je to a... trošku temnější. No ne, a to je strašně zajímavý, že tamto, co jste mi popisoval třeba na začátku, říkáte, že jste odpozoroval. No, tak ty holeně taky. A vy jste takový trpělivý člověk teda. Tak když jste někde v lese u rybníka nebo u potoka sám. Já vím, ale tak ženský tam neprošli žádný nic. Ne. Tak to chápu. Já jsem vlastně šel od toho pryč. Od těch ženských? No od toho lidstva, jako od že toho člověk lidstva. Projde polem a zahradou. A vy jste takovej, že si rád jdete takhle někam? Docela. Jo? No, mě to baví. A když si chcete jít takhle někam na samotu, nebo to tak, kam jdete v Čechách tady? Na Šumavu. Na Šumavu? Na Šumavu. A úplně sám, no teďko to nejde asi, ne?
Jak to? Když máte malé dítě? Ale jde, tak ježišmarja. Vy necháte samotný, jo? Chvilku, den, dva. Ale ještě jsem teda nebyl, pravda, od té doby. No, možná nebude. Ne, ale jo. To zase jako... Protože budete chtít jít, ta žena udělá... Ne, to myslím ne. Jak to můžete vědět? Tak já už jsem to jako načal, to téma samozřejmě. No načí téma nic není, jako... ale když na téma dojde potom. A poprvé možná taky to půjde. Ale už jsem byl v terénu, ne na Šumavě, ale v terénu už jsem byl dvakrát. Prostě bych se tak nevytával, že jste byl dvakrát v terénu, to není moc. Tak jako na to, že začala v květnu sezóna, panečku. A kolik je holce? Malý? Půl roku? Půl roku, no tak no. Za půl roku dvakrát v terénu, to není moc. No ne, ale sezóna začala před měsícem, takže dvakrát za měsíc vlastně, to pozor. Dvakrát za měsíc? A ještě jsem byl v Africe vlastně v únoru. Vy jste byl v únoru v Africe? Byl jsem v únoru v Africe. A vy takhle rád vyrážíte do těch vzdálených zemí? A kvůli přírodě? Nebo hlavně. Hlavně. A jako máte rád tu přírodu, nebo si chcete tak jako relaxovat od všeho? Já jsem to nejdřív měl tak jako, že si jako poznám ten jiný kraj a tak, jak to tam celý chodí a potom se to celý vlastně na ty vážky tak jako zúžilo, takže jsem si zase to zařídil, takže tam jezdím trošku do práce. Dan Barta! Have
Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho druhého hosta, kterým je paní Leila Abbasová. Řekl paní, ale byste asi slečná. Slečná, no. Ale to tam není takový rozdíl snad, že jo? No, tak jak se to vezme, že jo? Vám to připadá stejný? Mně se to zdá skoro stejný, nebo máte pocit, že to je významný rozdíl? Ano, teď už ani ne, no. No, ale pro vás třeba, no, jestli říkám, to důležitý. Pro mě už ne. Pro vás teď už teď jsem ne. Slečná, rozhodně, no. Teď už jste slečná, abyste byla paní? Nebyla jsem paní, ale mohla jsem být paní, ale už nejsem. Jo, malem jste byla paní. No, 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 no. Já jsem pán vody, jak živá. Tak to máte dobrý. Ale Leilo, vy máte tatínka Sudánce. Mm. Vy máte vůbec zajímavý ty předky, že jo? Taková kosmopolitní směs, bych řekl. Mohla byste mi to trošku upřesnit? No, tatínek je Sudánec, ale on sám je míchaný mezi Arabem a Černochem. Počkejte, on je teda Sudánec míchaný mezi Arabem a Černochem. Arabem a Černochem. Tatínek je Arab a maminka je Černoška. Jo, takhle, tatínkovi. Přesně tak, babička s dědou. A k tomu ke všemu je, abych to teď nespletla, praděda Turek a prapraděda Tuarek. Tuarek? Ano. To už je auto, ne? Tohle mi nikdy nedošlo. Máte mě vrní autáky? Nedávno mi to nikdo taky říkal. No. Jeden z předkůbek čtyřválec. Někdo má hodně čáma. Turek a Tuarek. No, no, no. A já vůbec nevím, co to je Tuarek. Tuarekové jsou takový ty poloarabové, který brázy pouště na koních. No, tak vy tam máte poskládaný všechno, co se dalo sehnat v podstatě. No, víte, taková pouliční dneska, no. Že jo? No, no, no. No, ale já jsem koukal, tak ono vás to ale táhne přece jenom zase, byste se byla podívat v Africe, že jo? Přesně tak, no, já tam jezdím. No, no a jaký máte koncepce, pokud jde o váš soukromý život, jako? Tak to je otázka. Jo. Já jsem byla rozhodnutá a přesvědčená o tom, že tady žít nebudu. Proč? Že odjedu a už jsem i zrealizovala odjezd na půl roku, teda původně na měsíc. A proč jste tu nechtěla žít? Tak já cítím se líp v té Africe, já tam jo, prostě cítím, ať jsem tam taky na ně moc bílá a taky tam prostě většinu. Jo, tam jste moc bílá, teď jste se tmavší, že tak. Tak ale tam jako si myslím, že jsem třeba z nějaké Etiopie, jo, jo, nebo jo, ze Somálska, jo, jo. Ale já se tam prostě cítím strašně sama sebou. Takže možná ještě dožijete tam? No, já už mám vyhlídnuto, dokonce kde. A kde? Normálně u Viktoriiných jezer. Tam je to, tam normálně pozemek stojí 75 tisíc korun. Postavíte si na tom baráček, koukáte. Počkejte, z čeho si postavíte ten baráček? No to třeba z listí tam dobře. Jo, takhle. Já jsem nenáročná. No to si myslíte teď? Ne, ne, někdo... pozor, já to vím, já to vy jste bydlela v baráčku z listí nějakou? Já jsem bydlela v baráčku bez elektřiny a na bez 3 plus vody. Jedna z listí měla jste někde? To prostě to výborně říká, nebo na foce, to je romantika. Měla jsem takovou krásnou, jako tu, jak jsem říká, palmovou střechu bez elektřiny, bez vody. Já vím, ale jak dlouho? No půl roku. No. No. No ale to je, jak se říká, nepleť si turistiku se migrací. No tohle není říkala. Turistika. No dobře, ale ono, bez proudu. No to mi to vyhovuje, já jsem naopak zjistila, že začíná fungovat. Kde je voda? Voda byla opodál. No opodál. Takže hezky se nosilo. No. A tak jako si myslíte, že takhle byste to perspektivně potom už jako dotáhla, jo? Ale ono vám to nepřijde, když se tam díl. Jako no když já... jste tam 3-4 měsíce, tak ne. No a jestli představíte, že tam budete takhle žít desítky let? Já si to představit právě paradoxně dokážu. A jak jste nosila vodu třeba? No to máte takový kanistry a tak v kanistrech nosíte vodu. No ale jak nesete, tak jdete no, tak, tak... s kanistrama. No, jako se nosí v Čechách. No, jako tam... Dobře, čili ráno pojete pro vodu. Ano. Ráno pojete pro vodu, ano. To znamená s kanistrama jak daleko? A, tak tam to bylo bratru takových kilák. Kilák, no. Čili kilák tam, ano, kilák zpátky. No. To potom třeba v 60 tam ani nepůjdete už. No tak to... Na to budou mít ty děti, ne? No, no to budete mít ty děti, ty budou ale třeba s manželem, že jo? Ale to je jedno. Já si půjdu. Dobře, takže půjdete kilák tam, kilák zpátky z vodu, a když to půjdete v 60, tak jeden týden pro vodu, druhý týden zpátky. Teďko druhá věc, přijdete do baráčku, budete mít 3+1 z listí, jo? Přijdou nějaký monzunový deště nebo co? A dva pokoje jsou fič. Jsem nenáročná, se. Garzonka taky dobrý, ne? No ne, ale myslela jste na tohle to třeba? No myslela, myslela. A co jídlo? Bylo... No výborný, já miluju, já dokonce jsem tam i vařím tady v Čechách. No ne, ale jak byste si vařila jako tam? No tam jsem vařila, tam no, máte ale kahan. Jak se tam vaří? Kahan máte a... Kahan. Na kahanu. No, ten... ale co dáte na ten kahan? No počkejte, na kahan dáte, jak jsem říká, hrnec. No to vím, že hrnec, a do hrnce a... myslím. A do toho dáte volej. No to taky a dovoleje? A dovoleje, dáte cibuli. Hodně a do cibule? Cibule. A dovoleje a cibulí? No. No a spoustu prostě luštěnin. A myslím maso, a byste třeba... Maso čeče, teda pardon, moc ne. Jste se mnou hned tak kvapricu. Jsem řekl maso, ale jak jste mluvila o mně. Maso čoveče.
jste ve mně vyvolal ty pudy a za to nemůžete se neudržet. No ne, mě to nevadí, ale co maso třeba? No maso, oni mají, tam je to komplikovaný, on je hrozně drahý. No, takže kuře, a hlavně oni to všechno vařejí, takže to ztrácí trošku chuť. No, ale čili maso odpadá, takže no, jsme vegetariáni, jo? No, ale mají strašně dobrý vnitřnosti, ale hrozně drahý. Ale oni hlavně, to je další věc, já když jsem tam přijela, tak jsem byla, že jo, pohoštěna. Nejdřív teda jako takový ty věci, nebudeš pít převařenou vodu, tak jsem hnedka dostala skleničku, pochopila jsem, že když se zeptám, jestli je převařené nebo ne, tak urazím, tak jsem to vypila, nic se nestalo naštěstí. Později potom už teda... Jste možná byla jediná, kdo to přežil. No tak já mám tak plechový žaludek už taky. Ale tohle, ale potom, že když jsem tam jedla maso, to jsem ho vlastně jedla taky shodou okolností ten první večer. No, co to bylo a vyrazila jsem, já jsem předpokládala, že to je kráva. A předpokládám do teďka teda, jo. Jo, radši jste se neptala. Ze slušnosti taky, no, ono jo. To vypadalo všelijak. Ale potom jsem vyrazila právě jako na trhy a zjistila jsem, jak to tam skladujou. No. A to je normálně, že jo, zavěšená tam kráva. Tam víte vášky nad tím, hele. Koukáš se na to maso a dělají... A pak už jenom já. No, a do toho ještě mouchy, jo. Trochu žloutenky, tady malinko, infekce. Tak nějak, no. No, ale tam leží volně. Něco, oni říkají, že to převaří, že to prostě uvaříte, jako. Že... Já vím, tak oni mírají asi 35, je to jedno, ne? Pravda, no, tak jako aspoň mám přeci už nějaký ty roky. No ne, takže ono, já si to totiž nemám představit, ono se to dobře říká, ale vy s tímhle vším počítáte, jo, že jste si chodila pro vodu, takhle si tam vařila luštěniny, nebo co jste to popisovala v tom kastrolu. Na kahanu teda. No. Na co to běží ten kahan? Na plyn mě neříkejte, jo, jasně. V baráku zjistím a tohle vede trubka s plynem. Taková Afrika pro vás. Oni tomu říkají... Jde plyn, hele, tady. Oni tomu říkají gaz, ale gaz to není prostě. Je to normálně, jak jsem říkala, petrolej, že jo? Ale oni tomu říkají gaz. Mě vůbec jako říkají spousty věcí jinak než... Ano, ale je to plechovka. No, takhle. Nebo co to je? No je to normálně prostě klasický kahan, do kterého lejete petrolej. A ten... To je drahý petrolej. No, tak tam jako ani ne, protože na to jedou všichni, že jo? Tak kdyby to bylo moc drahý, tak... No, jak je to daleko pro petrolej? Kousek, to je hnedka vedle vody. To je za vodou, ne? No, to je za vodou. Čili to je dva kiláky. Tak je dva kiláky. No, čili s kanistrem pro petrolej, pak s kanistrem a pro vodu. Ne, ale... z lahví od koli většinou. Z lahví od koli pro petrolej. No, a když nebyl lahé od koli? No, tak třeba do pytlíku, oni to lejou do igeliťáků. No, ale tak mě neříkejte, že tohle byste vydržela dlouhodobě. Ale mě to tam, víte co, mě to tam prostě nepřijde, mě to připadá naprosto přirozený, jako. Mě tam ten koloběh připadá stokrát přirozenější než tady. A co ostatní nebezpečí, zvířata třeba? Tak mě se zvířata bojej. Vás se boje, jste měla zatím štěstí, ale možná. Ne, já jsem, ale ne, tak jako, to si dělám srandu. Ale jako, já jsem se tam s ničím šíleným nesetkala zase na druhou stranu. No a, pak... a je teda pravda, já jsem třeba měla třikrát malárii, to jsem měla. Teda myslíte si asi? Ne, to jsem opravdu měla, to mě tam léčili, jako, to beze srandy. No a oni léčí všechno jedním způsobem, ne? Ne, ani ne, jako záleží, jo. Záleží, no, komu se dostanete pod ruku, teda opravdu. No ne, ale dobře, takže oni říkali, to je malárie? No já jsem takhle, víte co, já jsem normálně brala antimalárika. A to bylo hnedka, no. A to bylo hnedka prvních asi 14 dní. Odjeli jsme někam na sever krajiny, kde teda jsou úplně jako, není žádná komunikace, ani teda jako co se týče silnice, ani žádný, že landlines, pevný linky, prostě ani mobily a tak dál. No a teď jsme tam jezdili. Na to se připravte, tam mobily jako nebudou. No a teď jsme tam byli nějaký týden a vrátili jsme se zpátky a mě začalo už tam být blbě. A to jsem to normálně jedla a vrátili jsme se zpátky a já čtu novinový titulky, prostě v Kisi, 280. Čítali, jste si tam četla noviny? To už bylo v Nairobi. No to bylo v Nairobi. A 280 mrtvejch, prostě pandémie, malárie. Zmutovaný kmen a tak dál. No a já jsem začala zjišťovat, že přesně to na sobě cítím, že jo, prostě malárie a tak dál. Takže ač je berete ty antimalárika, tak oni stejně moc nefungují, protože jsou udělaný na bělochy a běloši jsou... No oni jsou platí. Na to mý vybavený běloši. No, no. No, ale čili to... byste to přežila, třeba jste bacilonosič, ne? A tak pojďte ke mně, zkusíme to, nejste taky tak odolný. Já jsem se pro to odsunul malinko, protože jsem si říkal, že to třeba se líp než já, že ano, to jsem vybavený. No, já vám dám nějaký antimalarik. No ne, ale představte si, umíte si představit, že byste takhle žila bez mobilů, bez všeho, bez komunikace, teda s těma kanistrama vody, petroleje a třeba jo, celý zbytek života? Jo. Fakt, vy mi to pořád nevíte. A muži se vám tam líbili? Jo, pěkný chlapy. Jo. Ale trošku nepraktický do života. Jak jsou hodně mačo. To tam v tom světě je praktický, ne? No to je právě nepraktický. No představte si, že by s váma chtěl klábosit a bál se vlíz ven. Ne, tam je to nepraktický z toho postu, že oni tu rodinu nedokážou zabezpečit tak jako tak. No jak oni zabezpečuje, že chodí pro vodu a pro petrolej, ne? Ne, to dělá ženská právě, to jste na omylu. Tohle to je práce. A co dělá on? On sedí a čeká, až mu někdo nabídne práci.
A jakou? No jakoukoliv. No ale třeba, co tam je za práci? Tak, když máte vzdělání, je to samozřejmě lepší. Když vzdělání nemáte, tak děláte, já nevím, na stavbě. Na stavbě. Prodáváte různý voříšky a tyhle ty věci, a, nebo šmelíte, nebo děláte security, záleží na tom, kam se zrovna přicmrnete. No já vím, no, takže tohle to je další problém, že tam ty příležitosti pro ty chlapy jsou taky omezenější trošku. To jo. No tak neříkejte, že by se to tam vydržela. Sehečkaná tady z evropského modelingu. Já jsem ho nedělala tak dlouho, já nejsem sehečkaná. Ale tak třeba si to vezmu chlapa sebou, že jo? Předpokládám tuto variantu, ano taky. Chudáka, že byste ho tam odtáhla. Ježiš, co odtáhla? No, když mi bude mít rád, tak je dobrovolně, ne? No tam vás dobrovolně bude mít rád, se nebude moct dostat zpátky. Ne, to uvidíme, že jo? No tomu řekněte na začátku tohleto, že máte tenhle plán. já jim to vždycky říkala, je pravda, že nám to nikdy dlouho nevydrželo. Lejla Abbasová! Dámy a pánové, naším třetím hostem je pan Kamil Hamerský. Milý večer. Kamile, co vy děláte v civilním zaměstnání? Civilním zaměstnáním dělám takového soustružníka. Soustružníka. Ale v čem jste hvězda? To je, že jste velejedlík, dá se říct. Mohli bychom říct i žrout možná. No, je to tak. Je to tak, že jo? Je to tak. Ne. Co jste to vyhrál všechno? No, tak já jsem, dá se říct, co se tady vlastně koná u nás. Co se tady koná? Naší republice, tak no. Jsem vyhrál, dá se říct, všude, no. Všude, a co se tady koná? No, konají se tady vlastně například, já nevím, jezdecí akce v pořádání a těch švestkových knedlíků. Švestkový knedlíky, teď jste udělal kolik? No, tak teď bylo 191. 190 knedlíků švestkových. Pouze. A tak dobře, tak to máme švestkáče, pak bylo co? Potom byly nějaký ty houskový knedlíky se svíčkovou omáčkou. To je jako samostatná soutěž houskový knedlíky se svíčkovou, no. Jo. Maso nějaký tak. A to se počítá na porce svíčkový nebo na knedlíky? No, to se počítá na knedlíky. Na knedlíky, no. Těch bylo kolik houskáčů? Tak bylo 65, no. 65. Taková metrová knedla, no. A potom? Potom byly ty meruňkový. Meruňkový? No jo. Ale jsou pestrý soutěže, koukáče, meruňkáče. No. A meruňkový kolik? No, tak teď bylo 96. No to je o 100 méně švestkáčů. No to jo. No tak oni to byli dvakrát větší taky. No jo, meruňka, že jo. No. To. No ale jak jste na to přišel, že toho tolik sníte? To jste jako vždycky doma tolik je? Tak to ne, tak jedině, když jsem byl menší, tak... Když jste se bylo... židli, ne? No tak to... Tak kdyby mě ho posekali, tak možná někdy, jo, časem, ale to asi ne, to nemusíme jít. Ne, ne, ale tak jak jste na to přišel, nebo jak jste to objevil na sobě, že no, jako... Tak no, začal jsem jíst úplně něco jiného, než takhle běžně se konzumuje a jsem teda víc zeleniny, ovoce a to, ano. Bylo, to bylo na kila, takže... Pak no, ale byste jako... si řekl, já si to vyzkouším no, na zelenině, jo. Takhle, no. A pátral jste potom někdy, čím to je třeba, nebo? Tak to ani ne, ne. To jsem ani no ne, jestli nemáte něco se žaludkem třeba. No, to snad ne. No asi já ne. Doufám teda, no. No a když vám bylo také dobře, tak to už vůbec ne. No to ale ne. Jestli nejste takový chodící žaludek v podstatě. To ne, jako. Někdy si připadá na chodící popelnice, že tam teda naháže, co se dá, ale no. Už taky. No ale tak tohle jíte jenom na soutěžích a normálně, když jako chodíte no. Do práce, tak takhle nejíte? Ne, tak ne. Záleží, kolik to manželka taky navaří, tak to se liší podle toho teda, no. Všeli, co navaří, to sníte a jdete. Co navaří, co sní jako děti, co sním já, takže děti já dojím ten... první u vás. Jo, ty první, ale nechám najest a dojím ten zbytek, takže... Jo, takhle, děti no, si zapnou, pak se rozestoupí a vy si to jako... No, já dojím ten zbytek. No dobře, ale třeba, co je takový váš oblíbený pamlšek? Jako co rád? Oblíbený. A hodně. No, tak to jsou asi ty těstoviny. Ty těstoviny, a těstoviny a ty knedle asi. Já jsem na tu mouku, no. Jste tak, na mouku? No jo, na ty mléčný statky věci. Jo, a maso nemusím. Tak... Maso nemusíte? No, to nemusím. A když je těsto teda těstoviny, tak kolik toho sníte? Jako? Abyste si jako, abyste na pocit, že už máte opravdu plno, že máte dost. Jo, a nevím, tak 3 talíře asi. 3 talíře, jo. No, tak aby mě bylo blbě zase. A je vám někdy... Jo, tak je mě blbě. Tak jo. No, to by kecá, kdyby mě nebylo. Těší, že jste jako my na to. Čili někdy cítíte, že jste se přejet. Jako jo, to na... jo, to cítím. To... Jo. Ne, a na těch soutěžích, oni ty další, oni prý to chodí zvracet někdy. Jo, taky jsem to viděl. No. Jo, a vy ne? To nemusíte, ne, až ne. Ne vy to naberete a jdete domů. No jo, nechám to být, to jako se nedá. No a co bychom to zkusili teda? Jo, tady? No. Tak dalo by se stavit. Jste vyhladovělej trošku. Jo, už teda pořádně. Pořádně? Jo. Tak nevím, jestli tam něco dostanu, ale... Kde? Tady.
No, snad jo. Já myslím, že jo. Já proto tady dojdu, tak počkejte, no, tak něco dáme. Můžeme si dát spolu. Já nemám hlad. Ne? Já bych vám nechal. Ne, já nemám hlad, ale tak tady mám pár párků. Můžeš se napít, hej? To. Každopádně, počkejte, není to někoho? Ne. Není zatím, já vám taky pak naleju, ale než musíme tadyhle... Nebo já vám nabídnu, tady nechci. Když tak se napijte. To vám hrkněte, Kamile, a... Lejlo, já vám dám tady, jestli máte žízeň. Ježíš, tak hodnej, pozornej. Tak, a tamhle, Danovi taky. Tak se napijte. Nebude muset jíst ty párky, ale ne. Chcete párek taky? Končíme vodou. Ne, já vám dám. Ne, jste hodnej, já to nechci. Lejlo, to si odvykněte, v Africe to stejně ne. Dáte si párek? Dám si. Tak si tak do klína pár si dejte teda schválně, no. Ale no, chcete s tím něco probíst ještě? Ne, stačí to takhle. Takhle, ne, stačí. Jo, stačí. No tak opla. A budou jenom tady ty, nebo ještě něco jiného? Ještě bude něco, jestli jo, bude. Jo, ještě to, bude. Tak mám začít, nebo budete měřit čas, nebo... Nemusíme na čas, stačí, no, když tak... Já se jenom tak podívám, kolik je hodin. Jo, ale jste to tak, jako aby to pro vás bylo pohodlný, no. Aby to pro vás bylo pohodlný. Maria, mě připomínáte mýho psa? Tak na co byste měl chuť teďko? Na tu kašu. Cože? Na kašu. Na kašu? No. Na kašu, jo. No. Jsi tady asi šmejděl před tím pořadem, ne? Moc ne, právě. Jste tady šmejděl po jídle, ne? Trošku. No, už jsem... Na jakou kašu? No, nevím. Jste Kopi... viděl kašu tam? No, já tam mám kašu. Jo? A já mám krupnicovou kašu. Tak, jo, málo. Tak málo? Tak málo. Jsem měl pro děti a ať nežerou, když tady jste. Chcete to zamíchat nebo takhle? Takhle. Takhle, jo, tady. No, takhle. Tu nádobu mi nechte. A ráno třeba, když snídáte, tak snídáte taky hodně? To já snídám vůbec. Když se večer přežeju, tak nemůžu. To vám nedošlo. Mě nedošlo, že jíte třeba do pěti, že jo? Si jdete v pět lehnout úplně grogy, budete... Tak to ne, zase jo. A ono to je někde fyzicky namáhavý, třeba takhle tankovat dlouho, ne? No to jo. Že jo? V 11 noci to je jako šílený. Že jo? Potom jdete, že tam břicho jak nafoukli a káva. Jo? No. To... A ten pocit jste těhotnej chvílema úplně z toho? No to jo. Co tomu říká paní, tak když jste nafoukli vedle? No. To se nestačí divit. Nestačí se divit. No ono to se může projevovat i zvukově nějak někdy, že jo? Co zpracovává tam. Kručí vám břiše třeba? No. Ale vám asi troubí rovno. Nekručí břiše tak jednou za USky, jo? Jo, ale... jo, a vypadá no, to jako halaly, ne? No. Co, a kručí vám třeba břiše? No, tak no. Málo kdy, no, to takhle rady. A podříhnete si někdy jako miminko po jídle? Jo, tak někdy, jo, ale moc ne. Prdlo v okno jednou, ne? Opraskaný jsou, ale... Ale ne tak z toho, ne. Ne z tohohle. No. Tak to jest, ať to máte v sobě, a to mám ještě pro vás sladkou tečku potom. Jo, jo. Tak tady mám takový puding. To by šlo? To by šlo? Jo. Zkuste ho schválně. O jo. Ježišmarja. Bacha na ten mikrák, jo. Ale to je úžasné. A furt dobrý, jo. Všech dneska večer už si nic nedáte. Ne. Ty když možná, jo? Jak to? No, tak v oběd jsem nejedl, tak ten bude v lednici. No, že byste ho sfouknul, aby tam nečekal na druhý den. Aby se neskazil. Aby se neskazil, jako dáte k sobě a jdete si lehnout. No. A máme to. Puding.
Kamil Hamerský. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou buď v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Urquell. Dobrý večer, dámy a pánové. Jsou volby, čili já si musím dávat ohromný pozor na to, co řeknu, protože já bych mohl zvrátit volby. A teď je strašný období, tady se po moderátorech tuhle dobu vždycky hrozně jde. Čili já jsem si říkal, že bych na úvod mluvil o počasí. Než jsem si uvědomil, že to ale úplně nejde, aby si to počasí nikdo politicky nevyložil. Protože kdybych řekl třeba barvu oblohy, nebo trávy, nebo slunce, no tak jsem nevyvážený, že jo? Čili, jestli dovolíte, já bych to skončil tím, že obloha bude. A teď se podíváme, co nám přinesl tento týden. Jsou nervózní, kdežto já jsem uvolněný, říká pan Macek. Je to zvláštní druh uvolnění, podle mě. Homosexuální čápy vychovávají v nizozemské zoo mláďata. Já vůbec nevím, jak se na čápovi pozná, že je homosexuál. Děti by měly spát v posteli s rodiči do 5 let. To jsem nevěděl, my spíme spolu všichni pořád, ale už se kopeme trošku. A menšiny budou ve Spojených státech už brzy tvořit většinu. Což znamená zároveň, že většina bude brzy tvořit menšinu. Zajímavá zpráva. Tak. No to vůbec ne. Dámy a pánové, dovolte, abych přivítal našeho prvního hosta, kterým je 7násobný zpěvák roku, pan Dan Barta. Dobrý večer. Tak dobrý večer. Já s určitou žárlivostí na to koukám, že vy jste 7násobnej, protože ne, že bych já chtěl být taky zpěvák roku, ale mě by stačil, kdyby byl zpěvák. A nic. A někdo je 7násobný, pán Bůh tak jako nespravedlivě rozděluje někdy. Nemáte pocit? Tak já nevím, jestli nadělil to 7násobství, ale tak jako... No, že vy tak dobře, já vůbec, že jo? Každý něco. No ne, kdyby bylo každý něco, to já bych byl spokojený. Že bychom oba tak průměrně zpívali. No. Čili já bych na tom vydělal, by malinko prodělal, ale... A vy jste se učil někde zpívat? No, ani ne. My jsme vlastně to měli tak jako v rodině. Táta je muzikant. A taky dobře zpíval? Táta zpívá dobře, no. Táta je takový pudovkin, hudebník a Máti je učitelka v mateřské škole. A takže umí zpívat takovým tím lidovým, příjemným způsobem. Čili ty to máte jako v rodině. Segry taky zpěv normálně. Segry taky? No. A kolik sester zpívá? Tak jako... Radostně všechny. No ale kolik jich máte? Mám jich 5. 5? Mám 5 sestr. No tak on to pánbu naházel všechno k vám. Tak tatík. To se dím, že u nás v baráku vůbec někdo zpívá. Tedy. A já jsem někde čet, vy jste dostal 7x zpěváka roku, to jsou ty anděle, že jo, a tak dále. A jednou jste vyhodil, že jste byl jako nespokojený, že jste ten rok nic neudělal, nebo? No vlastně. A kam jste ho hodil? Do Vltavy. A kde, v kterých místech asi? Z Jiráskova mostu. Jo, no tak to je blbý, tam je to hluboký. Poproudu je, no. Tak a to jako jezu, takže a ještě pod tím už bude blbý. A vy jste měl pocit, že letos jako bych to neměl dostat tenkrát, jo? Já jsem vlastně byl tak jako rozčílený, že jsem byl nominovaný, protože jsem nevydal vůbec nic, krom toho, že jsem asi na 2 deskách hostoval, a to ještě ani ne jednu celou písničku.
Takže když jsem jakoby byl nominovaný, tak jsem byl tak jako rozčarovaný, váhal jsem, jestli se mám té nominace zříct, pak mi to přišlo taky příliš aktivní jako přístup. Jo, takový gesto. Tak jsem to nechal Koňovi a dopadlo to tak, že to padlo na tu moji stranu. No a tak jsem z toho byl tak jako jemně rozčarovaný a když jsem jako cítil ty narážky, který měli v podstatě směřovat na tu akademii a vyžíral jsem si je v tom zákulisí, tak jsem se opíjel, až už jsem byl tak opilej, že mě nenapadlo nic lepšího, než vystoupit v taxíku, zeptat se Kačky, jestli tam s ním mám jebnout. Ta Kačka říkala, do it. Počkejte, a Kačka, to je vaše partnerka? Mm-hmm. A vy máte teď malý dítě, že? Máme. Jak starý? Dcerku? Půl roku dcerku. Dcerku. Vyločuji, to je vlastně úplně čerstvý. A jaký to je takhle pro zpěváka? No, nenaruší to nějak vaší práci? Nespívá vám v noci ona? Tak občas ráno má takový tendence, ale jo. Hodinku se to dá zvládnout, tak no, zase takový... upadnu do komatu. A... Jo, a vy působíte jak introvertně, jak jsem si říkal, jestli vás to třeba nebude nějak vyrušovat nebo něco. To ne. Ne? A jste introvert? Já myslím, že vlastně ani moc ne. Já myslím, že jo. Jo, tak jo. Pak jsem koukal, vy se ohromně vyznáte ve váškách. O těch jste, někde jsem čet s váma rozhovor, jste tam o nich mluvil dost podrobně. No, nevím, jestli se v nich teda jako vyznám, ale... No, ale z toho, co já jsem četl, tak to vypadalo, že jste velký váškolog. Jsem trošku zanícený váškolog spíš. A taky. Jak jste si je jako objevil, nebo? Zaprvé, vlastně to byste měl chysit. Je to takové, jak to lítá, je to jako velká moucha, ale je širší. No, některý jsou širší, některý jsou uší. No, ale zhruba váška je dlouhá. Váška, no. No, ne váška. No ne, tak je to takový hrudník. Na tom hrudníku má jsou dva páry křídel. Dva páry. Velký oči. Ty oči já nikdy neviděl, když letěla. No ne, tak to je, ta hlava to vypadá jak přilba. Já to nikdy neviděl, vždycky jenom proletěli. Možná letěli k vám, jo, ale a kde vy jste to objevil, jako, že jste si v nich našel to zalíbení? Já jsem v 96. jsem se rozhodl, že pojedu ven, jako za hranice, tak jsem jel na Sumatru, od kámoše jsem si půjčil takový objektiv a foťák a rozhodl jsem se, že tam budu fotit si tak jako hmyz. Protože mě to foťáku, přes ten teleobjekt. No jo. Protože mě to bavilo vždycky jako brouci a motýly a ptáci a havěť a zvířata. A tak jsem se k tomu dostala, v tom pralese vlastně není jiná možnost, než se pohybovat po proudu nějaký říčky, protože jinak je to všecko zarostlý, takže jsem se pohyboval po proudu říčky a říčka je pro vášky bydliště. Ano, takže jich tam bylo hodně, byly dostatečně efektní, takový barevný, sedali si přede mě, takže mě tak jako přivolali, já jsem je fotil, napráskal jsem strašně filmů, vůbec jsem vlastně neuměl tu technickou stránku té věci. Přijel jsem. A to už jste znal tenkrát? Ani ne, vlastně ne. To jsem jenom jako rozeznal je na úrovni řádu, takže jsem rozeznal vášku jako vášku a nesplet jsem si ji s něčím jiným. Jo, s něčím jiným. No. A pak jste si to jako doštudoval, nebo protože to... Tak jsem si to doštudoval. Jo, já co jsem koukal, tak vy vypadáte jako velký znalec těch vášek. Já myslím, že ne, vlastně. No tak jaký tam jsou druhy teda, co jste si nafotil? Mám říkat ta slova? No. No schválně, no, protože já myslím, že vy tomu dost rozumíte. Jo. Tak první vášku, kterou jsem jako nafotil na Sumatře, ale blbě, tak to byl samec Neurobasis chinensis, což je taková motýlice, která je celá kovově zelená, má dva páry křídel, který má složený k sobě, takže patří do podřádu Zygoptera. Je to zvíře, který žije v celé jihovýchodní Asii a v Asii na potocích a v proudu. Sedává tak jako na kameny, má taky zvláštní chování, že ta samička, když je připravená k páření, tak si sedne na ten kmen, roztahne ty křídla hodně daleko od sebe, takže vlastně vypadá ze zhora jako štyrlístek a vstyčí takhle zadeček a ještě takhle ohne kladílko, který má tak jako světle zbarvený, takže vlastně vypadá opravdu jako květ, třeba ibišku, když ho postavíte na hlavu. Já mám tím květem jako láka. Respektive kalichem. No a teď je to nervák, co on? Okolo Neurobasis nervák lítá tak. Že má Neurobasis. Neurobasis. No to odpovídá. Takže ten lítá tak, že má ty horní strany křídel, tam má takový metalový jakoby zrcátka kovový. Jo. A vždycky, když prolítá okolo té samičky a má dojem, že by jako na ní mohl jako upozornit nebo jí připravit na to, aby na něj udělal takhle, tak on ty křídla tak jako pod sebe tleskne jako holub a udělá to v tom pralese takový zelený prasátko. Takže oni na sebe dělají takovýhle jako. Jo, on na ní jako blízká takhle a ona dělá na něj takhle. Šišmarja, jako, dají se vůbec jedy dohromady. No právě. Když ona vydrží takhle dostatečně dlouho, tak náhled, záchyt. No počkejte, ale ona je, že zablejská. On zablejská. Ona samičky, musí udělat ostatní, takhle a on se pak čapne. On se čapne, no. On po ní, a stou ve vzduchu. On po ní jako vystartuje, vlastně chytí za hlavou, zadečkem jí takhle drapne do takových kleští.
odletí někam teď spolu, tak jako, jako chvilku letějí, než se zasynchronizujou. Jo, takhle. Potom jako si, někam, potom si sedne, pověsí se na větev, ta samice takhle ze spoda vysune ten zadeček, on má tadyhle takovej orgán přídatný, kam si strčí spermie. Já jsem se bál už, co si tam dá. Ze spoda si tam strčí spermatofor, takovou kapsli, kde má spermie. A ta samice, jako když tankují letadla, tak se na ní takým speciálním háčkem jako nasune. On vysune takovej speciální orgán. Ježišmarja. Vyškrábe ty ostatní spermie, který tam nechali ty jiný samce ven. To vyškrábe ven, aby měl klid. Umístí tam ten svůj spermatofor, no a potom, když ona klade vajíčka, tak on lítá nad ní a odhání těma zrcátkama zase jiný samce, aby měl tak trochu jistotu, že to je jeho. Ježišmarja, hlavně, aby v příštím životě nebyl váš. Bylo mi to složitější, ale je to... A kde jste tohle nastudoval? Já jsem to viděl. Tohle celý. Já jsem se tak na to koukal. Počkejte, a teď tohle byl neurobázis, jo? To byl neurobázis. A zhruba takhle to dělají všichni? Ne. To neurobázis má tuhle specialitku. Jsou hrubci, vášky, který jdou na to natvrdo. Který třeba? Nějakých, no šídla, eskny třeba. Šídla, jo? Šídla. No, to je brutál. No, tento beme. Rovnou za hlavou skříp a... Skříp, žádný zrcátka. Znásilnění. Tu má a nevyškrabuje. Ne, taky vyškrabuje. To taky. A oni všichni také vyškrabujou. Oni na to mají takový háček. To je ale... No tak počkejte, tak máme neurobázis, šídlo. A co ještě? Potom jsou... Co je váš oblíbený druh? Mně se líbí teda čeleť chlorocifide. To jsou... Chlorocifide? Chlorocifide. To jsou takový vášky, které jsou dost drobný, mají takový výrůzky na hlavě, takže většinou je to takový jako, já nevím, rinocifa, jakože třeba nosorožčí hlava nebo takový deformy. Oni jsou takový barevný a ty zase mají konce křídel, tam mají takový různý barevný zrcátka nebo barevný skvrny a holeně ty samci mají zbarvený, rozšířený a zbarvený holeně? Třeba holeně. Holeně? 6 holení. Každý samec má 6 holení, že hmyz, jakože šestinovci, má 6 holení, nebo u mě v tomhle případě předloktí, že tímhle to neumím moc ukázat. No. Má je zbarvený tak jako velmi výrazně a předvádí se před jinýma samcema, před tou samičkou, že tak jako vždycky přiletí, ty samci se zastaví proti sobě ve vzduchu na vzdálenost třeba 20 cm a hádají se o nějakou pládu, která by byla pro tu samičku příhodná jako nějaký místo ke kladení. A vlastně v podstatě na sebe dají takhle. Těma holeněma. A protože mají ty oči jako nastavený, takže vlastně rozeznají, který z nich je větší a který z nich je širší, tak víceméně bez boje opustí to místo. Jo, oni se přeměřejí, takhle na sebe udělá. A zase jeden odsouvá, ne? Zase jeden odsouvá, odprchne a jde to zkusit na jinýho a takhle blbnou u potoka. Ten nejmenší si se pak sedne na kládu sám někde. No, zapálí si cigáru. Kouká, co se děje v lese. To je pěkný. A co ještě s váškama? Ještě teda to máme třetí druh. A který ještě znáte? V životě neslyšel tolik o váškách. Tak některý jsou zajímavý. Tak potom je čeleť pseudostigmatidae, ty jsou taky docela zajímavý. To jsou takový velký vášky z jihoamerických pralesů, který mají třeba 12-13 cm, jenom takový tenký křídílka a velký, teda tenký zadečky, velký křídla. A ty lítají strašně pomalu, takhle jako potom pralese specializovali se na lov pavouků. Takže on jako velmi pomalý... Jo, takový vrtulník jako vlastně, bojovej. Taky se jim říká helikopters. No, čili. Takže on velmi pomalu vystoupá podél celého pralesního stromu a hledá sítě, ve který je pavouk, zastaví se. Vyzobne a letí, nahoře přeletí tu korunu a po druhé straně zase pokračuje směrem dolů. Jo, takhle on to bere strom po stromu a když už je nahoře, tak to využije a zkontroluje druhý strom dolů zase. Normálně mazaný zvíře. A chudáci pavouci tam žou. Chudáci pavouci. A ono vyzobne uprostřed práce. A kolik je vášek u nás v Česku? Tak já myslím třeba k 80 druhům. 80 druhům no, u nás? No. Já myslím, že to je jedna váška všechno. A takový ty u rybníka, když je vedro? Tak přijde na to ty modrý, váška ploská, takový ty hodně malý, drobný, no. To jsou takový... A jsou nějaký specifický vášky tady u nás? Nebo to je jako po celém světě zhruba stejný, kromě samozřejmě tropický a pralesy tam vlastně asi jsou to, jiný. Vlastně je to po celém světě zhruba stejný, jako jsou vášky, které třeba vydržej. Myslím, že úplně jako nejzvláštnější váška třeba je ta největší, která žije u nás, ta je zbarvená, má takový to žluto-černý štráfování. Tu znám. Páskovec. To je dost velký zvíře a ta žije v prameništích, jako v prameništích, jo. Třeba v Beskydech, v Kopcích. Aha, na Slovensku, jak jsou ty bukovské vrchy, tak tam jich je třeba hodně.
A čím se ona vyznačuje, ta léta? No, že třeba její vývoj trvá 4 roky, takže 4 roky vlastně v prameništi, v takové stružce, ta larva jako doroste do té do ona 4 roky v té formě jako larvy a než teprve vzlítne? Než vzlítne a ježiš, to je nerva. Měsíc blázní nad potokama po lese, loví po těch 4 letech. Po těch 4 letech a hyne. Tak. Za měsíc? No. Ježiš, to je depresivní, ale teda. Tak ne, tak přijde na to, jako když ji berete i jako larvu, tak ona teprve jenom potom na ten měsíc dospěje do stádia, kdy se může uskutečnit já v potomstvu. Já vím, to hrozný, že jo, 4 roky larva a pak měsíc lítat jenom. Je to trošku temnější. No ne, a to je strašně zajímavý, že tam to, co jste mi popisoval třeba na začátku, říkáte, že jste odpozoroval. No, tak ty holeně taky. Tak... A vy jste takový trpělivý člověk teda. Tak když jste někde v lese u rybníka nebo u potoka sám. Já vím, ale tak ženský tam neprošli žádný nic. Ne, ne, ne. Tak to chápu. Já jsem vlastně šel od toho pryč. Od těch ženských? No od toho lidstva, jako toho člověk lidstva. Projde polem a zahradou. A vy jste takový, že si rád jdete takhle někam? Docela. Jo? No, mě to baví. A když si chcete jít takhle někam na samotu nebo to, tak kam jdete v Čechách tedy? Na Šumavu. Na Šumavu? Na Šumavu, no. A úplně sám, no teďko to nejde asi, ne? Jak to? Když máte malý dítě? Ale jde, tak ježišmarja. Vy necháte samotný, jo? Chvilku, den, dva. Ale ještě jsem teda nebyl, pravda, od té doby. No, za těch možná nebudete. Ne, ale jo. To zase jako... Protože budete chtít jít a žena udělá... Ne, to je. Myslím, ne. Jak to můžete vědět? Tak já už jsem to jako načal, to téma samozřejmě. No načí téma nic není, jako... ale když na téma dojde potom. A poprvé možná taky to půjde. Ale už jsem byl v terénu, ne na Šumavě, ale v terénu už jsem byl dvakrát. Vlastně bych se tak nevytával, že jste byl dvakrát v terénu, to není moc. Tak jako na to, že začala v květnu sezóna, panečku. A kolik je holce? Malý? No, půl roku? Půl roku, no tak za půl roku dvakrát v terénu, to není moc. No ne, ale sezóna začala před měsícem, takže dvakrát za měsíc vlastně, to pozor. Dvakrát za měsíc? Jo, ještě jsem byl v Africe vlastně, v únoru. Vy jste byl v únoru v Africe? Byl jsem v únoru v Africe. A vy takhle rád vyrážíte do těch vzdálených zemí? A kvůli přírodě? Nebo? Hlavně. Hlavně. A jako máte rád tu přírodu, nebo si chcete tak jako relaxovat od všeho? Já jsem to nejdřív měl tak jako, že si jako poznám ten jiný kraj a tak, jak to tam celý chodí a potom se to celý vlastně na ty vážky tak jako zúžilo, takže jsem si zase to zařídil, takže tam jezdím trošku do práce. Dan Barta! Thank you.
love to ever last. My heart should be well schooled, 'cause I've been fooled in the past, but still I fall in love too easily. I fall in love too fast. I fall in love too easily, yeah, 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 yeah. And I fall in love too fast. I fall in love too easily. I fall in love too easily. I fall in love too fast. But I fall in love too easily. I fall in love too fast. I fall in love too easily. Said I fall in love too Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho druhého hosta, kterým je paní Leila Abbasová. Jsem řekl paní, ale vy jste asi slečná. Slečná. Ono je to, tady není nějaký rozdíl snad, že jo? No, tak jak se to vezme, že jo? Vám to připadá stejný? Mně se to zdá skoro stejný, nebo máte pocit, že to je významný rozdíl? Ano, teď už ani ne, no. No, ale pro vás třeba no, je to důležité. Pro mě už ne. Pro vás teď už teď jsem ne. Slečna, rozhodně. No. Teď už jste teď slečna, abyste byla paní? Nebyla jsem paní, ale mohla jsem být paní, ale už nejsem. Já malem jste byla no, paní. No, no, no. Já jsem pán vody, jak živá. Tak to máte dobrý. Ale Leilo, vy máte tatínka Sudánce. Mm-hmm. Vy máte vůbec zajímavý ty předky, že jo? Taková kosmopolitní směs, bych řekl. Mohla byste mě to trošku upřesnit? No, tatínek je Sudánec, ale on sám je míchaný mezi Arabem a Černochem. Počkejte, on je teda Sudánec míchaný mezi Arabem a Černochem. Arabem a Černochem. Tatínek je Arab a maminka je Černoška. Jo, takhle, tatínkovi. Přesně tak, babička s dědou. A k tomu ke všemu je, abych to teď nespletla, praděda Turek a prapraděda Tuarek. Tuarek? Ano. To už auto, ne? Tohle mi nikdy nedošlo. Máte v rodině autáky? Nedávno mi to nikdo taky říkal. No. Jeden z někdo předků, má čtyřválec. Někdo má Hrvíč. Počkejte, Turek a Tuarek. No. Já vůbec nevím, co to je Tuarek. Tuarekové jsou takový ty poloarabové, který brázdí pouště na koních. No, tak vy tam máte poskladaný všechno, co se dalo sehnat v podstatě. No víc, taková pouliční dneska, no. Že jo? No. No, ale já jsem koukal, tak ono vás to ale táhne přece jenom zase, byste se byla podívat v Africe, že jo? Přesně tak, no, já tam jezdím. No, no a jaký máte koncepce, pokud jde o váš soukromý život, jako? Tak to je otázka. Jo. Já jsem byla rozhodnutá a přesvědčená o tom, že tady žít nebudu. Proč? Že odjedu a už jsem i zrealizovala odjezd na půl roku, teda původně na a měsíc. A proč tu nechtěla žít? Tak já cítím se líp v té Africe, já tam jo, prostě cítím, ať jsem tam taky na ně moc bílá a taky tam prostě většinou. Jo, tam jste moc bílá, teď jste se tmavší, přesně že tak. Jo. Tak ale tam jako si myslím, že jsem třeba z nějaké Etiopie, jo, nebo ze Somálska, ale já se tam prostě cítím strašně sama sebou. Takže možná ještě dožijete tam? No, já už mám vyhlídnuto, dokonce kde. A kde? Normálně u Viktoriiných jezer. Tam je to, jezer? Tam normálně pozemek, stojí 75 tisíc korun. Postavíte si na tom baráček, koukáte. Počkejte, na, z čeho si postavíte ten baráček? No to třeba z listí tam to už je. Jo, takhle. Já jsem nenáročná. No to si myslíte teď? Ne, ne, pozor, já to vím, já to vy jste bydlela v baráčku z listí nějakou? Já jsem bydlela v baráčku bez elektřiny a na bez plus jedna z listí měla jste? To prostě to výborně říká, nebo na foce, to je romantika. Měla jsem takovou krásnou, jako tu, jak jsem říká, palmovou střechu bez elektřiny, bez vody. Já vím, ale jak dlouho? No půl roku. No. No ale to je, jak se říká, nepleť si turistiku s emigrací. No tohle není turistika. No dobře, ale ono, bez proudu. No to mi to vyhovuje, já jsem naopak zjistila, že začíná fungovat. Kde je voda? Voda byla opodál. No opodál. Takže hezky se nosilo. No. A tak jako si myslíte, že takhle byste to perspektivně potom už jako dotáhla, jo? Ale ono vám to nepřijde, když se tam díl. Jako no když já... jste tam 3-4 měsíce, tak ne. No a jestli představíte, že tam budete takhle žít desítky let? Já si to představit právě paradoxně dokážu. A jak jste nosila vodu třeba? No to máte takový kanistry a tak v kanistrech nosíte vodu. No ale jak nesete, tak jdete... No tak
S kanistrama. No, jako se nosí v Čechách. No, jako tam... Dobře, čili ráno pojete pro vodu. Ano. Ráno pojete pro vodu, to znamená s kanistrama, jak daleko? A, tak tam to bylo bratru takových kilák. Kilák, no. Čili kilák tam, ano, kilák zpátky. No. To potom třeba v 60 tam ani nepůjdete už. No tak to... Na to budu mít ty děti, ne? No, no to budete mít ty děti, ty budou ale třeba s manželem, že jo? Ale to je jedno. Já si půjdu. Dobře, takže půjdete kilák tam, kilák zpátky z vodu, a když to půjdete v 60, tak jeden týden pro vodu, druhý týden zpátky. Teďko druhá věc, přijdete do baráčku, budete mít 3+1 z listí, jo? Přijdou nějaký monzunový deště nebo co? A dva pokoje jsou fič. Nenáročné se. Garazonka taky dobrý, ne? No ne, myslela jste na tohleto třeba? No myslela. A co jídlo? No výborný, já miluju, já dokonce jsem tam i vařím tady v Čechách. No ne, ale jak byste si vařila jako tam? No tam jsem vařila, tam máte no, ne, ale jak se tam vaří? Kahan máte a... Kahan. Na kahanu. No, ten... ale co dáte na ten kahan? No počkejte, na kahan dáte, jak jsem říká, hrnec. No to vím, že hrnec, a do hrnce myslím. A na, do toho dáte volej. No to taky a do voleje? A do voleje dáte cibuli. Hodně a do cibule, cibule a cibulí, ano. No a spoustu prostě luštění. A myslím maso, a byste třeba... Maso čeče, ale teda pardon, moc ne. Jste se mnou hned tak kvapnicku. Jsem řekl maso, ale jak hned jste mluvila o mně. Maso čoveče. No. Jste ve mně vyvolal ty pudy, já za to nemůžu, to se neudržela. No ne, mě to nevadí, ale co maso třeba? No maso, oni mají, tam je to komplikovaný, on je hrozně drahý. No, takže kůže, a hlavně oni to všechno vařejí, takže to ztrácí trošku chuť. No, ale... čili maso odpadá, takže no, jsme vegetariáni, jo? No, no, ale mají strašně dobrý vnitřnosti, ale hrozně drahý. Ale oni hlavně, to je další věc, já když jsem tam přijela, tak jsem byla, že jo, ohuštěna. Nejdřív teda jako takový ty věci, nebudeš pít převařenou vodu, tak jsem hnedka dostala skleničku, pochopila jsem, že když se zeptám, jestli je převařené nebo ne, tak urazím, tak jsem to vypila, nic se nestalo, naštěstí. Později potom už teda... Jsi byla, byla jediná, kdo to přežil. No tak já mám tak plechový žaludek už taky. Ale tohle, ale potom, že když jsem tam jedla maso, to jsem ho vlastně jedla taky shodou okolností ten první večer. No, a co to bylo a vyrazila jsem, já jsem předpokládala, že to je kráva. A předpokládám do teďka teda, jo. Jo, radši jste se neptala. Ze slušnosti taky, no, ono to vypadalo všelijak. Ale potom jsem vyrazila právě jako na trhy a zjistila jsem, jak to tam skladujou. No. A to je normálně, že jo, zavěšená tam kráva. Tam víte vášky nad tím, hele. Ale jsou pěkný. Koukaj se na to maso a dělají. A pak už jenom já. No, a do toho ještě mouchy, jo. Trochu žloutenky tady, malinko, infekce. Tak nějak, no. No, no ale to tam leží volně. Ne? Oni říkají, že to převaří, že to prostě uvaříte, jako, že... Já vím, tak oni mírají asi v 35, je to jedno, ne? Pravda, no, tak jako, aspoň mám přeci už nějaký ty roky. No ne, takže no. Ono, já si to totiž nemám představit, ono se to dobře říká, vy s tímhle vším počítáte, jo, že byste si já to dělala pro vodu, takhle si tam vařila luštění, nebo co jste to popisovala v tom kastrolu. Na kahanu teda. No. Na co to běží ten kahan? Na plyn mě neříkejte, jo, jasně. V baráku s listím a tohle vede trubka s plynem. Taková Afrika pro vás. Oni tomu říkají... Jde plyn, hele, tady. Oni tomu říkají gaz, ale gaz to není prostě. Je to normálně, jak jsem říkala, petrolej, že jo. Ale oni tomu říkají gaz. Mě vůbec jako říkají spoustu věcí jinak než... Ano, ale je to taková plechovka. No takhle. Nebo co to je? No je to normálně prostě klasický kahan, do kterého lejete petrolej. Ten je drahý petrolej. No tak tam jako ani ne, protože na to jedou všichni, že jo, tak kdyby to bylo moc drahý, tak... No, jak je to daleko pro petrolej? Kousek, to je hnedka vedle vody. To je za vodou, ne? No, to je za vodou. Čili ty dva kiláky. Tak je dva kiláky. No, čili s kanistrem pro petrolej, pak s kanistrem pro vodu. Ne, ale... z lahví od koli většinou. Z lahví od koli pro petrolej. No a když nebyla lahé od koli? No, tak třeba do pytlíku, oni to lejou do igeliťáků. No, ale tak mě neříkejte, že tohle byste vydržela dlouhodobě. Ale mě to tam, mě to tam prostě nepřijde, mě to připadá naprosto přirozený, jako. Mě tam ten koloběh připadá stokrát přirozenější než tady. A co ostatní nebezpečí, zvířata třeba? No, tak mě se zvířata bojejí. Vás se bojí. Vy jste měla zatím štěstí, ale možná. Ne, já jsem, ale ne, tak jako to si dělám srandu. Ale jako, já jsem se tam s ničím šíleným nesetkala zase na druhou stranu. No a, pak... a je teda pravda, já jsem třeba měla třikrát malárii, to jsem měla. Teda myslíte si asi? Ne, to jsem opravdu měla, to mě tam léčili, jako, to bez srandy. No, oni léčí všechno jedním způsobem, ne? Ne, ani ne, jako záleží, jo. Záleží, no, komu se dostanete pod ruku, teda opravdu. No ne, ale dobře, takže oni říkali, to je malárie? No já jsem takhle, víte co, já jsem normálně brala antimalárika. A to bylo antimalárika. Hnedka, no, a to bylo hnedka prvních asi 14 dní, odjeli jsme někam na sever krajiny, kde teda jsou úplně jako, není žádná komunikace, ani teda jako co se týče silnice, ani žádný, že landlines.
pevné linky, prostě ani mobily a tak dál. No, a teď jsme tam jezdili. Se připravte, tam mobily jako nebudou. No a teď jsme tam byli nějaký týden a vrátili jsme se zpátky a mi začalo už tam být blbě. A to jsem to normálně jedla a vrátili jsme se zpátky a já čtu novinové titulky prostě v kisi 280. Čítali, jste si tam četla noviny? To už bylo v Nairobi. No to bylo v Nairobi. A 280 mrtvejch, prostě pandemie, malárie, zmutovaný kmen a tak dál. No a já jsem začala zjišťovat, že přesně to na sobě cítím, že jo, prostě malárie a tak dál. Takže ač je berete ty antimalarika, tak oni stejně moc nefungují, protože jsou dělaný na bělochy a běloši jsou... No oni jsou na to mý vybavený běloši. Nejsou, no. No, ale já čili byste to přežila, třeba jste bacilonosič, ne? A tak pojďte ke mně, zkusíme tady, jestli jste taky tak odolný. Já jsem se pro to odsunul malinko, protože jsem si říkal, že to třeba se sedí líp než já, že ano, to jsem vybavený. No, já vám dám nějaký antimalarika. No ne, ale představte si, umíte si představit, že byste tak běžela bez mobilů, bez všeho, bez komunikace, teda s těma kanistrama vody, petroleje a třeba jo, celý zbytek života? Jo, jo, fakt, vy mi to pořád nevíříte. A muži se vám tam líbili? Jo, pěkný chlapy. Jo. Ale trošku nepraktický do života. Jak jsou hodně mačo. To tam v tom světě je praktický, ne? No to je právě nepraktický. No představte si, že by s váma chtěl klábosit a bál se vlízt ven. Ne, tam je to nepraktický z toho postu, že oni tu rodinu nedokážou zabezpečit tak jako tak. No a... jak oni zabezpečuje, že chodí pro vodu a pro petrolej, ne? Ne, to dělá ženská právě, to jste na omylu, tohle to je práce. A co on? Sedí a čeká, až mu někdo nabídne práci. A jakou? No jakoukoliv. No ale třeba, co tam je za práci? No, když máte vzdělání, to samozřejmě lepší, když vzdělání nemáte, tak děláte, já nevím, na stavbě. Prodáváte různý voříšky a tyhle ty věci, a, nebo šmelíte, nebo děláte security, záleží na tom, kam se zrovna přicmrnete. No já vím, no, takže tohle to je další problém, že tam ty příležitosti pro ty chlapy jsou taky omezenější trošku. To jo, to jo. No tak neříkejte, že by se to tam vydržela, jste zříčkaná tady z evropského modelingu. Já jsem ho nedělala tak dlouho, já nejsem zříčkaná, ale tak třeba si to vezmu chlapa sebou, že jo, předpokládám tuto variantu, ano taky. Chudáka, že byste to tam odtáhla. Co odtáhla? Když mi bude mít rád, tak bude dobrovolně, ne? No tam vás bude mít rád, protože se nebude moc dostat zpátky, bo tam bude, ne? Ne, to uvidíme, že jo. No tomu řekněte na začátku tohle, že máte tenhle plán. já mu to vždycky říkala, je pravda, že nám to nikdo nevydrželo. Lejla Abbasová! Dámy a pánové, naším třetím hostem je pan Kamil Hamerský. Dobrý večer. Kamilo, co vy děláte v civilním zaměstnání? V civilním zaměstnání dělám takového soustružníka. Soustružníka. Ale v čem jste hvězda? To je, že jste velejedlík, dá se říct. Mohli bychom říct i žrout možná. No, je to tak. Je to tak, že jo? Je to tak. Ne? Co jste to vyhrál všechno? No, tak vyhrál jsem, dá se říct, co se tady vlastně koná u nás. Co se tady koná? V naší republice, tak jsem vyhrál, dá se říct, všude, no. Všude, a co se tady koná? No, konají se tady vlastně například, já nevím, jezdecí akce v pořádání těch švestkových knedlíků. Švestkových knedlíky? Teď jste udělal kolik? No, tak teď bylo 191. 190 knedlíků švestkových. Pouze. A tak dobře, tak to máme švestkáče, pak bylo co? Potom byly nějaký ty houskových knedlíky se svíčkovou omáčkou. To je jako samostatná soutěž houskových knedlíky se svíčkovou, jo? Masňáky, tak a to se počítá na porce svíčkový nebo na knedlíky? No, to se počítá na knedlíky. Na knedlíky, no. Těch bylo kolik houskáčů? Tak bylo 65. No. 65. Taková metrová knedla, no. A potom? Potom byly ty meruňkový. Meruňkový? No jo. A jsou pestrý soutěže, koukáš. Českáče, meruňkáče. No. A meruňkový kolik? No, tak teď bylo 96. No to je o 100 méně švestkáčů. No to jo. No tak oni byli dvakrát větší taky. Oni byli dvakrát větší. No jo, meruňka, že jo. No. To? No ale jak jste na to přišel, že toho tolik sníte? To jste jako vždycky doma tolik je? Tak to ne. Tak jedině, když jsem byl menší, tak... Jste se bylo... židli, ne? No, tak to... Tak kdyby mě ho posekali, tak možná někdy, jo, časem, ale to asi ne, to nemusíme jít. Ne, ale tak jak jste na to přišel, nebo jak jste to objevil na sobě, že a jako? Tak začal jsem jíst úplně něco jiného, než takhle běžně se konzumuje a jsem teda víc zeleniny, ovoce a to, bylo, to bylo na kila, takže pak no, jsem ale to jako... Ale vy jste si řekl, já si to vyzkouším na zelenině, jo. Takhle, no. A pátral jste potom někdy, čím to je třeba, nebo? Tak to ani ne, ne? To jsem ani no ne, jestli nemáte něco se žaludkem třeba. No, to snad ne. No asi já ne. Doufám teda, no. No a když vám bylo takhle dobře, tak to už vůbec ne. No to ne. Ale jestli nejste takový chodící žaludek v podstatě. To ne, jako. Někdy si připadá na chodící popelnice, že tam teda naháže, co se dá, ale... No.
Už taky. No ale tak tohle jíte jenom na soutěžích a normálně, když jako chodíte do práce, tak takhle nejíte? Ne, tak ne. Záleží, kolik to manželka taky navaří, tak to se liší podle toho teda. Čili co navaří, to sníte a jdete. Co navaří, co sní jako děti, co sním já, takže děti já dojím ten... první u vás. Jo, ty první, ale nechám na jest a dojím ten zbytek, takže... Jo, takhle, děti no, si zapnou, pak se rozestoupí a vy si jako... No, já dojím ten zbytek. No dobře, ale třeba, co je takový váš oblíbený pamlšek? Jako co rád? Oblíbený. A hodně. No, tak to jsou asi ty těstoviny. Ty těstoviny, a těstoviny a ty knedle asi. Já a jsem na tu mouku, no. Jste tak, na mouku? No jo, na ty mléčné sladké věci. Jo, a maso nemusím. Tak... Maso nemusíte? No, já to nemusím. A když je těsto teda těstoviny, tak kolik toho sníte? Jako? Abyste si jako... Abyste měl pocit, že už máte opravdu plno, že máte dost. Jo, nevím, tak tři talíře asi. Tři talíře, jo. No, tak aby mě bylo blbě zase. A je vám někdy? Jo, tak je mě blbě. Taky jo. To by kecat, kdyby mě nebylo. Těší, že jste jako, jako my na to. Čili někdy cítíte, že jste se přejete jako no to malý. Jo, to cítím. To. Jo. Ne, a na těch soutěžích, oni ty další, oni prý to chodí zvracet někdy. Jo, taky jsem to viděl. No. Jo, a vy to nemus, ne, já ještě ne. Vy to naberete a jdete domů. No jo, nechám to být, to jako se nedá. No a co bychom to zkusili teda? Jo, tady? No. Tak dalo by se s tím. Vyhledovělej trošku. Jo, už teda pořádně. Pořádně? Jo. Tak nevím, jestli tam něco dostanu, ale... Kde? Tady. Jo, snad jo. Já myslím, že jo. Já proto tady dojdu. Tak počkejte, jo? No, tak něco dáme. Můžeme si dát spolu. Já nemám hlad. Ne? Já bych vám nechal. Ne, já nemám hlad, ale tak takhle mám pár párků. Můžeš se napít, hej? To by to. Jo. Každopádně, počkejte, není to někoho? Ne, ne, ne. Není zatím, já vám taky pak naleju, ale než musíme tadyhle... Já vám nabídnu, když tak se napijte. To vám hrkněte, Kamile, a... Lejlo, já vám dám tady, jestli máte žízeň. Jste hodnej, pozornej. Tak, a tamhle, Danovi taky. Tak se napijte, jo. Nebude muset jíst ty párky, ale ne. Chcete párek taky? Končíme vodou. Ne, já vám dám. Ne, jste hodnej, já to nechci. Odvolte. Lejlo, to si odvykněte, v Africe to stejně ne. No dáte si párek? Dám si. Tak si tak roklína a pár si dejte teda schválně, no. Ale no, chcete s tím něco probíst ještě? No ale stačí to takhle. Takhle, no, stačí. Jo, stačí. No tak opla. A budou jenom tady ty, nebo ještě něco jiný? Ještě bude něco, jestli jo, bude. Ještě bude. Tak, uvidíte, tak mám začít, nebo budete měřit čas, nebo... Chcete, ne, musíme na čas, stačí. No, já se jenom tak podívám, kolik je hodin. Jo, ale jste to tak, jako aby to pro vás bylo pohodlný, no. Aby to pro vás bylo pohodlný. Maria, mě připomínáte mýho psa? Tak na co byste měl chuť teďko? Na tu kašu. Cože? Na kašu. Na kašu? No. Na kašu, jo. No. Jsi tady asi šmejděl před tím pořadem, ne? Moc ne, kauze. Jste tady šmejdil po jídle, ne, trošku? No, už jsem... Na jakou kašu? No, nevím. Jste viděl kašu tam? No, já tam mám kašu. Jo? Ale mám krupnicovou kašu. Tak, jo, málo. Tak málo? Tak málo? Jsem měl pro děti a ať nežerou, když tady jste, vy. Chcete to zamíchat nebo takhle? Takhle. Takhle, jo, teda. No, tu nádobu mi nechte. No. A ráno třeba, když snídáte, tak snídáte taky hodně? To je snídám vůbec. Když se večer přežiju, tak nemůžu. To vám nedošlo. Ne, nedošlo, že jíte třeba do pěti, jo? Si jdete v pět lehnout úplně grogy, bez te... Tak to ne, zase, jo. A ono to je někde fyzicky namáhavý, třeba také tankovat dlouho, ne? No to jo. Že jo? V 11 noci to jako je šílený. Že jo? Potom jdete, že tam břicho jak nafoukli a káva. Jo? No. To... A ten pocit jste těhotnej chvíle má úplně z toho? No to jo. Co tomu říká paní, tak když jste nafouklej vedle? No. To se nestačí divit. Nestačí se divit. No ono to se může projevovat i zvukově nějak někdy, že jo? Co zpracovává tam.
Skručí vám břiše třeba? No. Ale vám asi troubí rovno. Nekručí břiše tak jednou za USK, jo? Jo, ale, jo, a vypadá no, to jako halali, ne? No. Co, a kručí vám třeba břiše? No, tak no, málo kdy, no, to takhle dá. A odříhnete si někdy jako miminko po jídle? Jo, tak někdy, jo, jo, ale moc ne. Prdlo v okno jednou, ne? Popraskaný jsou, ale... ale ne tak z toho, ne. Ne z toho, hle. No. Tak to jest, ať to máte v sobě, a tam ještě pro vás sladkou tečku potom. Jo, jo. Tak tady mám takový puding. To by šlo? To by šlo? Jo. Zkuste ho schválně. O jo. Ježišmarja. Bacha na ten mikrák, jo. Ale to je to úžasné. A furt dobrý, jo. Že dneska večer už si nic nedáte? Ne. Jdeš možná, jo? Jak to? No, tak v oběd jsem nejedl, tak ten bude v lednici. No, že byste ho spouknul, aby tam nečekal na druhý den. Aby se neskazil. Aby se neskazil, jak ho dáte k sobě a jdete si lehnout. No. A máme to. Puding. Kamil Hamerský. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím.